Krásné páteční ráno i ode mne, je to také 6 hodin, tudíž nejvyšší čas na první zprávy, pojďme na ně. Rada bezpečnosti OSN přijala v pozdních nočních hodinách rezoluci zavádějící bezletovou zónu nad Libií. Součástí je i závazek udělat všechny nezbytné kroky, které by ochránily civilisty před jednotkami libijského vůdce Muammara Kaddáfího. Tragická nehoda se večer stala u Dolní Rovně na Pardubicku. Osobní auto tady smetlo zhruba 60-letého cyklistu. Policisté stále neznají jeho totožnost. Prvotní vyšetřování ukázalo, že muž na kole nebyl vůbec osvětlený, ačkoliv reflexní prvky sebou měl. Situace nedávno narozeného sluněte v ostravské zoologické zahradě začíná být velmi vážná. Jeho matka, 13-letá samice, ho nechce kojit. Tak tolik první ranní zprávy, ode mě to prozatím vše. Já předávám slovo Ivetce a s vámi se těším na viděnou opět za půl hodinky.